Nátko. Ano, Víš, hodně se mi líbíš. OMG, ty mě taky. Budem spolu chodit? Ano, prosím. Víš, chtěla bych asi do nějaký skupiny. Já asi taky. Tak půjdem hledat spolu třeba v MM2. OK. Ahoj, nechcete přidat do skupiny? Ano. OK, já vás přidám. Emma 34 přidala, Natu 54 a Axel 12. Čus. Ahoj. Ježíš, Emo, co si to přidala za nóby? Hele, Niky, nemusíš být tak zlá. Co je, jen říkám pravdu. OMG, mamka mi koupila Robuxy. Aha, tak já si asi koupím, aby jsem tady zapadla. Nikdy nezapadneš. Niky! Tak sorry, no. Tak já si ho jdu udělat. Tak já taky. To bude strašné. Další part za 10 like.